Filipe, jak se vám dnes hrálo před ostravským publikem, navíc za klub nebo proti klubu, ve kterém jste vyrostl fotbalově? Tak musím říct, speciální první utkání. Já jsem se na to těšil doby, co jsem tady přestoupil na Baník, hrát před domácíma fanouškama, před tím, v čem jsem vyrůstal od malička. Takže pro mě to bylo velmi speciální a pořád tu motivaci, ten svůj mateřský klub, to Slovácko, porazit mám, převracit. Jsem s ním hrál dvakrát, neporazil, dneska remíza. Byla to pro mě velká motivace a musím, že jsem s to užil. Jak ale vlastně dnes ten bod berete? Berete ho o to více, že jste dohrávali v deseti? Tak nějaký vývoj toho utkání určitě byl, ta červená karta nám ho pak zpomalila, ten záběr, těšili jsme se na nějaký, nebo doufali jsme v nějaký závěrečný tlak. Nicméně musím říct, že já si velmi cením toho, že po tom zápase v Liberci jsme k tomu přistoupili úplně jinak a hlavně důležité pro nás bylo udržet to od nuly vzadu. Doufali jsme, že ten gol dáme v 70. 80. minutě, bohužel jsme si nevytvořili tu šanci, která by to zlomila ten zápas, nicméně víme, že se můžeme od něčeho odrazit a to je pro nás hrozně důležité a jediné, co mě nejvíc nás to mrzí, že těm fanouškům všem jsme to tady dneska nemohli dát. Vy jste dal spíše skřídla, jak jste tuto roli přijal? Tak musím říct, že na začátku jsem byl v plánech jakoby na hrotu, na útoku úplně, ale postupem času nás trenér vyměnil Stanky, takže jsem šel na kraj a já hraju na všech ten pozicích, mě to tam baví na všech, takže já jsem si to užil. Byl jste v offsideu možná méněkrát než Stanko. To určitě, na to musíme zapracovat. Děkuji za rozhovor. Mějte se, naschledanou.